Ahoj, my jsme z Kolektivu 115. Díky moc, že jste tady. Dnes tu nejsme proto, abychom vyjádřili smutek ze smrti George Floyda. Ne, tohle nebyla nešťastná náhoda. Tohle byla rasistická policejní vražda. A rozhodně nešlo o jediný případ. We are not here today to express our grief at the death of George Floyd. No, this was not an accident. This was a racist police assassination. It was definitely not an isolated case. Jsme tady, protože jsme naštvaní. Jsme naštvaní, protože se stále vraždí kvůli barvě pleti. Jsme naštvaní, protože policisté pronásledují naše přátelé kvůli barvě jejich pleti. Jsme naštvaní, protože ponižují, vyhrožují jim, bijí je a vraždí. Jsme naštvaní, protože jim to často projde. We're here because we're upset. We are upset because they're still killed for a different skin color. We are upset because the police are chasing our friends because of the color of the skin. We are upset they humiliate them, threaten them, beat them and kill them. We are upset because they often get away with it. Jsme naštvaní o to víc, že české politické elity, stejně jako většina zdejších médií, ke státnímu násilí v USA dlouhodobě mlčí. Mluvit o nespravedlnostech na západě se u nás prostě nenosí. We are all the more upset that the Czech political elites, as well as a large part of the local media, have been silent about state violence in the USA for a long time. It is not fashionable in our country to talk about injustices in the West. Místo toho, aby se snažil řešit systémový rasismus v USA, dělá Donald Trump vše, aby situaci vyhrotil. Z antifašistů se snaží udělat veřejného nepřítele. To, že fašista nemá rád antifašisty, nás nepřekvapuje. Hlásíme se hrdě k antifašismu. Antifašismus je obrana proti rasismu i policejnímu útlaku. V době, kdy se rasismus stává normou, musíme být všichni antifašisti. Instead of trying to address systemic racism in the United States, Donald Trump is doing everything he can to make matters worse. He tries to turn the anti-fascists into a public enemy. The fact that a fascist does not like anti-fascists does not surprise us. We are proud to support anti-fascism. Anti-fascism is a defense against racism and state oppression. At a time when racism is becoming the norm, we must all be anti-fascists. Rasismus ale není jen problém USA. I u nás se vraždilo a vraždí kvůli barvě pleti. I u nás jsou ze stejného důvodu lidé šikanováni, biti a zastrašováni. But racism is not just a US problem. There are murders here as well because of the skin color. For the same reason, people in this country are being bullied, beaten and intimidated. Zeptejte se Romů, jaké mají zkušenosti s policií. Zeptejte se lidí bez domova nebo obyvatel sociálně vyloučených lokalit, jak se k ním chovají tzv. Ochránci zákona. Ask the Roma what their experience with the police is. Ask homeless people or residents of the so-called socially excluded localities how the law enforcement officers treat them. Mnohé by k tomu mohl říct třeba 41-letý Vietnamec, kterého zatýkala policie v roce 2009 v Brně. Kdyby ho tehdy zasahující policisté neukopali k smrti. Za tuto vraždu byl velitel hlídky odsouzen pouze ke 3,5 roku vězení. The 41-year-old Vietnamese who was arrested by the police in 2009 in Brno could say a lot about this. If only the intervening police hadn't kicked him to death. For this murder, the patrol commander was sentenced to 3.5 years in prison. Nebo loni v srpnu, kdy policista v civilu zmlátil 11-letého romského chlapce za to, že na ulici kouřil cigaretu. Přitom na něj křičel, otoč se, ty černý buzerante. Or another case, last August, a civilian police officer beat up an 11-year-old Roma boy for smoking a cigarette on the street. He shouted, "Turn around, you black bastard." O kolika takových případech se vůbec nedozvíme. Kolik pachatelů v uniformě podrží k sebou výpovědí kolegové? Kolik obětí zastraší tak, že se bojí o své zkušenosti mluvit? Masmédia tyto příběhy často ignorují. Nesmíme dál mlčet.
How many such cases do we never know about? How many perpetrators in uniform will their colleagues support with a false statement? How many victims are intimidated by being afraid to talk about their experience? The mass media often ignore these stories. We must not remain silent. Kolektivní šikanou máme také své zkušenosti. Pamatujeme se na trápení zadržených žízní na klimakempu. Pamatujeme si na náskovské samolepky na palubních deskách policejních Antonů. Pamatujeme si na zásahy teleskopickými obušky a pepřovým sprejem proti antifašistickým demonstracím. We also have our experience with police bullying. We remember detainees suffering with thirst at Klimakamp. We remember the Nazi stickers on the dashboards of the police vans. We remember the interventions with telescopic batons and pepper spray against anti-fascist demonstrations. Stojíme za všemi, kteří v USA trpí rasismem. Stojíme i za lidmi v Česku, kteří čelí každodennímu rasismu a policejnímu násilí a šikaně. Stojíme spolu proti rasismu, proti fašismu a proti policejnímu násilí. Those who suffer from racism in the United States. We also stand behind people in the Czech Republic who face everyday racism and police violence and bullying. We stand together against racism, fascism and police violence.